Ahoj, tady Simino a Martino. Dneska jsme si pro vás připravili hru 7-sekundový challenge. Tak budeme rádi, když se na tuhle hru budete s námi dívat. Dívejte se. Tak, první úkol bude pro Simína. Za 7 sekund Simino uděláš 3 dřepy. Raz, dva, tři, čtyři, pět, dobrý. Počítá se to? Dobré, dal si to. Dal jsem to. Tak. No. Tak, další úkol. Martino, dej si 4 pořádné facky. To bylo. Další úkol pro Simína. Takže, co to bude? Simino udělá škotrmelec na posteli. Dobrý dost. Dobře, stačil jeden, Simino. Takže Martino, teď ty máš úkol. Za 7 vteřin si 2x lehni a vstaň. Tak další úkol pro tebe, Simino. Takže otevřeš dveře a zakřičíš nová doba. Nová doba! Nová doba! Nová doba! Host! Vyhazuje vrchního! Já odcházím! Nová doba! Takže Martino, musíš najít šlehačku a postříkat si s ní celý obličej. Kde máš? Do prdele, kurva! Já jsem o to celý, do prdele. A ještě, Martin, musíš ještě. Do prčis. Ty jsi magor. Do říči, to si děláš srandu, ej. Je chutná, dobrá? Tak to jsem posral, kámo. Do piče! Pane bože! Ty to vůbec nestříkalo, kámo! Ty v piči! Ty vole! Kámo, ty jsi čurák, vole! Ty mi padáš, Marti! Nenatáčej mě už, vole! No jo, už jsi! Ty, to je úplně hodno, ta šlehačka. Co se mi zestříká? Máš nějaký ručník do píče? Tak další úkol pro tebe. Dáš si za 7 sekund hlavu do odpadního koše. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. To smrde, Marti! Píče! Jsi hovado! No. Tak Martino, za 7 vteřin musíš si dát hlavu, samozřejmě bez čepky, to, pod vodu. Ty píčo. Tak, ježiš. A můžeš si mít hlavu. Ty vypadáš, Marča. Já jsem mokrý. Ty vypadáš! Ty máš uchol, jej! No, a jak půjdeš domů, že? No super! Se potřebuješ něčím utřít, že? No, tak to bych no, rád vypadal. No, ale já ti nic nepůjčím, bohužel. No super! To mám rád, že? Ty vole!
Hej, ty máš čím dál tím. A venku je zima, vole, ty nachladneš. Máš čím dál tím lepší ty úkolky, kámo. Justin Bieber, oh. To je dobrý, už to vypni, kámo. Vypni to, kurva. Budeš válet sudy a aby ses otočil aspoň třikrát za sebou. Dobré, dobré. To mi se to nějak zalíbilo. Ty píčo. Ježiš. Takže Martino, nakreslí za 7 sekund obrázek Simína. Jedna, máš popisku, dva, papír. Tři, čtyři, pět, šest, sedm. Kurva! Co to je, Martino? To jsem já? Že jsi hezký, no. Ty vole, to je nějaký... To je dílo, to je dílo. Co to kurva je do píče? To se vydraží ještě. Dívej na to, co chceš víc. Ty vole. Je to dobré. No. Kamáníčka. Tak musíš za 7 sekund se namalovat rtěnkou. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, dobré, sedm. Jako jsi pěkný, jo? Přímo k zulíma, ne? Píš, já jsem to, kurva, já jsem to mamce rozbil do píče! Matka mě zabije! Ty píčo. Ty čuráňa. Kolik to stojíte od Astoru přímo, kurva. To je Astortěnka. Píčo, ty si to... Ty píčo. No? Ty píčo, ty píčo. Kámo, to je vášlu. Slep to nějak, Martin. Tak. Jak píčo, pínis na křáplý. Takže Martino, teď za 7 sekund musíš vylézt na balkon a zařvat na hlas. Dejte nám odběr, Simino a Martino, takže teď! Dejte odběr na náš kanál, Simino a Martino! Já jdu domů. Já jdu domů.